Já taky. Ani mě netoč, čeveč. Já tě nefotím. Nefotíš mě, jenom ne. Mě točíš, viď? Hlavní osvětlovač. Tam mu padla? To byla asi potřeba. Někomu do břicha. My dobráci to jste se mnou, takové věci. My jo. No jo. No jo. No, jo. Dílo, kdy bude na ženský? Thank you.